Dobrý večer, vážení diváci. Dovolte mi, abych vás nyní ráda pozvala k televiznímu seriálu Jaroslava Dietla Nemocnice na kraji města. Pojďme si nejdřív ale připomenout předcházející děj. Doktorka Alžběta Čeňková a doktorka Relosova mladší si na radnici řekli své ano. Mladý doktor Relosova vypracovává dizertační práci na docenturu a nikterak se tím v nemocnici netají, čím ovšem proti sobě popuzuje primáře Blažeje, který se obává jeho konkurence a nekompromisně mu háže klacky pod nohy. Na obvodní zdravotnické středisko do Týniště přijíždí svérázná doktorka Fastová, pravý opak doktora Sovy staršího. Marta Pěnkalová-Hůňková se konečně dočkala jmenování do funkce vrchní sestry. Radostí ovšem kazí i na žádost o přidělení nočních služeb na jejím ortopedickém oddělení. A my se nyní pojďme prosím podívat na 15. díl tohoto televizního seriálu, který nese podtitul Gravitida.